Což je další part Little Nightmares, když jsme to přece dohráli. Ale ještě jsme nedohráli DLCčka, baby. Takže máme tady Chapter Select a měli jsme teďka hrát za to bojo, za kterého hrajeme v Little Nightmares 2, je to tak? Tady máme 3 nový DLCčka za tohle to bojo. Za tady toho kida, nevím vůbec jak to bude dlouhý, jo, ale máme prostě tady bonusový příběh, jo. Já předpokládám, že tady ten kluk je Mono z Little Nightmares 2, ale co já o tom vím, já jsem dvojku ještě nehrál, takže, cože, momentální chapter je bla bla bla, in progress, aby jsme to dohráli, to jsou jenom blbý titulky, F you. Out of nowhere, kid, který tady prostě z ničeho nic plave, jo. Ojoj, ojoj. Ale byla to jenom noční můra. Já jsem byl jeden z těch kidů, co tady spal na těch postelích. Oh no, já přesně vím, kde jsme. My jsme u toho dlouhoprsťáka. No jo. Odsaď jsme přece kdysi přišli. Vzpomínáte? No jo. Tady ještě má své ručičky, ten parchant. Tak já jsem doufal, že jsme se ho navždycky zbavili, ty vole, a já se s ním budu teďka potulovat znova. To je teda paráda. A zase chytil tam nějakýho kida, vidíš to? A co on si potom dělá? On si je potom balí do brka nebo co? Proč nám teda dává postýrky? Je to, aby jsme mu vyrostli? Není nic, ale já na to kašlu, já beru čáru z té lodi. Co to tady bylo? Po to postelí něco je, vole. Oh, jo, jo, to už vím, co to je. Tak s tebou nechci mít nic společného, kamaráde? Oh, tam je nějaká holčička, ty kráso. Pozdravím, ne? Myslíte, že tady potkáme sex? Jako přesně tady ona pobíhala, že jo? Přesně tudy jsme šli? To je hrozná recyklace kontentu tady to. Prostě úplně stejný mapy. Tak já to nevyskočím, takže já půjdu dolů. Tyve, já jdu prostě naproti. Že já ji půjdu probudit nebo I don't know, něco takového. Tohle by mělo být jako první DLCčko. Doufám, že to je první DLCčko. Doufám, že to nedělám nějak na přeskáčku. To by bylo docela trash. Tak co já teďka, jak já se tam dostanu? Půjdu za tou holkou tamhle. Hej ty posero! Pojď sem! Stoj ty kde? Myslíte, že taky žerem krysy? Asi jo. Ale rozhodně nejde tak hubený ty vole jak ta, jak Six? No oni to trošku dělají ty tepláčky, co? Tady seš ty kde s baterkou? Jak to, že ona má baterku vůbec? Jak si taky baterku? Tady mám takovou tmu. Mám zapík? Nemám ani ten zapík ty vole. Nic nemám. Jsem chudej kid. A tady s tím už víme jak nakládat, že jo? Easyček. Hop. A hop. A běž tam. Tady ta hra se tak blbě ovládá v nějakých ohledech. Občas je to fakt super. A občas se to prostě úplně random ovládá, protože já třeba musím kliknout na to, abych začal někam líst. Ale občas ne. Vezmeme si tady ten hajzlák na cestu. Můj hajzlák. Jo, baby. Tady je. Ty vole. Co jsi zač, ty kido? Chceš mi hodit lanko sem, abych mohl za tebou? Co myslíte, kam jde s tady tou šňurou? Myslíte, že si jde hodit mašly? Možná, ale takových možností už tady bylo. Je počkat, to je vodní ta šňůra. No jo, takže to je ještě předtím, než tudy má půjde sex. Vesný, za ní. Chce si čo, tady pro nás nějakou holku. To je divný, ale co už, ta láska prostě nějak vzniká, že jo. Chci, že skočila tady do kanálu? Já nechci do kanálu, ty vole. Chci tudy má přišla sex. To ani ten malý skřet se tady neschovává. Jojda. Ojoj, tohle se mi nelíbí. Nemám rád vodu. Obecně v hororových hrách nemám rád vodu. To není nikdy nic dobrýho. Já se tam dostanu do prčic. Můžu kufříček vzít? Nevypadá takovej, že bych mohl chýt. Yes. Ty vole, ten je slaboučkej. Ten se žral ještě málo krys. Hrozně dlouho mu to trvá, když to tam přitáhne. Sám jako můžu vrát prkínka, ojde. Jde ti to? Jo, nepotřebuješ, ty se protáhneš. On je lepší než my. A baterka. Dám si. Kam se zastrčil, ty chuju? A to je dobrý, hele, ta baterka se mi líbí mnohem víc než ten zapalovač. Konečně totiž vidíme do dálky taky. Ale proč ona tady jenom tak vhodila baterku a šla do temnoty? Co, jo, říkat, možná dolů? Nějaký červíci, ty věc, oni mi můžou. Iziček. Hop. Běž tam. Tebe tady dělá holubičku předtím, než tam dropne. Ojoj. Běž ode mě, běž ode mě, ty červo. Get out. Ty jsou všude. No, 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 no. No, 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 no. Ne! F you! Nahoru! Šplhej! Žere málo krys! Jsi slaboučkej! Vykne z diskaství! Já myslím, že toho červa mám přeskočit tam na konci. Troubo. Dělej les! God! Tak jsem si to představoval! Tak. A hop. Ajaj.
jsem někde v podpalubí, ale proč tady? Proč je tady tolik vody? Myslíte, že ta loď je už děravá a potápí se? Nebo je na nich tolik vepřů, že ta loď je tak těžká, že se prostě začala potápět kvůli tomu? Obojí je klidně mrožný. Dobře, že six z nich potom vysaje život, viď? A ta loď se přestane potápět a můžeme na ní potom spokojeně žít. My děti! Jo, tady totiž vypadá parádně, to jsou hračky, se kterými si chci hrát, vidíš tuhle dřevěnou panenku? Not děsivý at all. Ty, já tady nechci plavat, mezi tady tím bordelem. Oh, oj, tam něco je! Ty, tam něco je! A plave to za mnou! No, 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 no! Les, les! Kut, co tam bylo? Ha? Chceš ucáknout, co? Ty, tam prdí pod tou vodou, bublinky vidím, ale... Nic, nikdy se nezvíme, co tam plavalo. Jako vždycky, tyjo, pod vodou. Kdo by se s tím modeloval, že jo, vývojáři? Mám se skočit dolů? Já nevím. To mi nepřipadá vůbec safe. Dobře, já to hecnu. To vypadá jako nějaký velký sprcháč. Co je tohle? Ale to živí, ty vole, to je živý! Můžu se k tomu přiblížit? Myslíte, že mě to sežere? Hello, hello. To jsem přesně čekal! Tak, čekal jsem chápat, kdo co po mě takhle hrábne a vezme se mě to dovnitř. Ale myslel jsem si, že asi umřu. Nuže dobrá. Co s váma? Mám vás utopit, vy jedni červíci? Jsi bych urval ten kanál? Ne. Já po ní chodím plechovku. Oni se leknou a půjdou po mně. Hop! No dík za nic, to je teďka jasná past. Vem tu plechovku, good. Tak. A ba! Majster. Foj! Ne! Ještě ode mě! No! Tak uděláme si tady takovýhle kolečko, jo? Jedny červuše. Ale easy, oni jsou úplně blbí. Tak, ačus. Řekl jsem ačus! Good! Dělej, běž! Než to se mnou vyleze! Jdou za mnou? Než to jsou retardi. Ojoj. Ale nic to tady nejspíš bude, hele. To je ten typek, je hrozný otužile, jsem to vždycky dropne do té vody, ty vole. Úplně na easyček. Otřepe se, zase leze nikam nahoru. Jemu je to úplně jedno. Mám tady práci. Zlikvidovat všechny hajzláky. Nice. V době krize, kdy nejsou hajzláky? Nice. Prostě nemůžu se zabrat. Ty vole, potřebuješ sílu, kamaráde. Jdeme sežrat nějakou krysu. Jo, krysí chleba bude asi nejlepší. Mňam, mňam, už se mi zbíhají sliny. Raz, dva, tři, hop! Škola. Už to tady začínáme startovat, vole. Zaber, no. Tebe, my to tady zatopíme, jo? Jo, kvůli tamhle tomu otvoru. Nice, tak pojď mi. Šplouch. Very nice. Plujem. Rašuj to, dělej, kámo. Hody, ono se to tady nezatopí, já myslím, že budeme muset ještě utíkat, aby jsme to tady neutopili všechno. Cítím nějaký žrát? Kámo, už tady běháš takovou dobu? Bez jídla, ty vole, Six se během toho nažral už dvakrát. Ajaj, bublinky. Je to za mnou, vole. Nětkud. Oh fuck. Oh fuck! Již! To je dlouho prostě jak ve vodě? Co tam dělá ten Yoda? Ojoj. Not good. Tady pojď, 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 vylez tam. Ojoj. Ne, blbá návnada. No! A jestli mě nestáhnul dolů, on mě prostě jenom tahá za nožku, dokud se neutopím. Fakt prima, to je sadista, ty vole, ani mě nechce sníst. Já myslím, že to dělá aspoň kvůli potravě. Že tamhle na bednu, jo? Tady to je úplně useless. OK, no. Ojoj. Ojoj. Good. Kam teďka? Ježíš, to je daleko. No nevím, hele, když si to tady bublá u mě. Oj! Víš, ten hajzl! No chápeš to? To je zrůdnost! Nebudu na tom ani vteřinu. Zase mě to hodí do vody. Kriste, ty hajzl. Tam byl rozborzený žebřík, já bych potom možná ani nevylez. Ty, ale co teďka? No, zkusím skočit tamhle na to a potom... Potom jsem musel v háji. Ty vole. Oh shit, bude to přede mnou. To není fér, to není fér. Co jsem měl dělat, ty vole? Elfa, že je třeba za mnou. Kekám, zkusíme to znova a skočíme rovnou tady k tady těm pedínkám dopředu. Hoj! Shit. Dobrý. A to se jich spadl. Come on. Tak, hele. Já vím, že máš žížu, kámo. Počkej, cože? Já jsem to chtěl hodit dolů! Co
tam ulovil? Nějakou zprávu? What? Já jsem jenom chtěl hodit tady tu flašku tomuhle kámoškovi, aby se napil taky. No ale, návdada. Si ty si vezme? To je nevděčník, ty vole. Good. O, hele, tady je nějaký ubalený kit. Tak vytáhneme ho nahoru, viď? Použijem ho jako návnatu. Kam si tam táhnout? Ono se to nějak jako... Dobře. Ty vole, co s tím je? Záber! Ty on to držel. Ty vole, uvnitř toho je nějaký dítě. Bože! Ale já jsem tu krabici tam chtěl otlačit, no nic. Že já se to asi nastavím tak, abych se mohl chytnout ty ruky. Oh. To je zlý, ty vole. To je hodně zlý. Kamaráde. Hop. Oh. Oh. Takže v této sáčku jsou jako... jsou děti. Oh shit. Hop. Nice. A teďka tady máme rybičku pro našeho kámoše. Hele, to bude návnada jak svině. Tak, dám si. Teď tím běž žrát a já jdu tady utíkat. A hele, úplně v pohodičce. Trouba. Zmátla ho ryba. Debil. Dáme mu tam ještě botu, s vámi se ho zmaté i bota. Podívej kámo, to je něco, co já nikdy nenosím. Zkus to ty. Ty vole, tak rychle po ní hrábnu, že už se ani nevyplavala nahoru. O co jsem to slyšel? Slyšíte to písknutí? Mám pocit, že mám hlad. Ah! Ah! Jídlo! Kam s tím, hele? Kam s tím nádobíče? To vypadá jako, že bych to měl čapnout, ne, on do toho prostě jenom vleze. A tady nahoru nemůžu? Teď to vypadá totálně, že bych jako mohl vylíst na... A proč to předtím neudělal, ty kide? Easy check. Hop! Ty hezí jak svině, ty ve. Six tady toho nebyla vůbec schopná. Huh. Nice. Já tady ty pazdy tak umím. Tady to už se mi ale nezdá. Můžu na cukřenku? Ne? Že tak já cukřenku použiju, abych po ní potom vylez. Dotlaču tam. Dotlač tam tu cukřenku. Ty vole. Ty kde? On nechce na cukřenku. Dobře, nepůjdeme nahoru. Radši tady budeme plavat, ať asi co čapne za nohu, viď? To je mnohem moudřejší. Oh! Ne. Já jsem rád, že jsme se jako zbavili vody, ale pro mě je totálně děsivý, aby se ta voda vypustila takhle strašně rychle. Víte, co tam musí být za čerpadlo, ty vole? To nemohu utáhnout tady ten kanálek. A vůbec, proč jsou v místnostech kanály? Máš tady křeslo a židli a stůl, cukřenku, vole, hodiny a do toho takovýhle kanál. Tebe asi ve sprcháči si neuděláš obyvák, viď? Oh shit, já už vím, no, ty cukřence je ten zatracený klíč. Proto jsme s tím nemohli hýbat, aby to zůstalo na stole, aby jsme to mohli z něčeho schodit. Mám jsem bugnul hru. Tak pojď mi. Jeli, čapni to. Ba. Ojoj, nětkud, ne. Běž ode mě. Tak. Vezmi ten klíč. Tak jde. Jeli, rašuj to. Tyve, ty jsi pomalej. Dobrý, ale ještě že on je pomalejší, easyček. Mám to pod kontrolou. Tak, cvak. A čus. Tyhle, tady ten červ bude ohladu. Debil. Nebyli jsme tady dřív? Už je, tady jsou pojistky ve vodě. Oj, si. Dobrá, musíme je nějak odpojit. Píp. A nebo vypustit? Good plan. Dobře, ubrali jsme vodu, ale to teďka znamená, že já se určitě nedostanu tam, kam potřebuji, takže si s tím bude muset trošku pohrát. Hele, já sem hodím toto. Hlavně to určitě můžu hodit do vody, no jistě. Jistě, ve. A je tam dropní. Tak, tady ty puzzle já znám, vole. A hele, těžký easyček. Tebe ještě dám taky sem. Stavě nemusím skákat takovou dálku. Tak, tamhle vidím nějakou mrtvou krysu. Sváča. Wee. Hop. Tak, easyček, hop. Krista, tak dej si. Máš hlad, ty kde? Ježiš, jak se ty Krista vrtí prdel? Uj. No nic, Kriso, smaž se. No si to líbí, věřte mi. A nic, jsem čekal, že v tom... Možná jsem mohl skočit do toho kanálu, myslíte, že umřu? A já jsem moc zvědavý kid. Chci se podívat do kanálku. Hop. Jdeme odsaď pryč. Ojojojoj. Tak tohle nás tady chytá. Fuj. No tak to chceš. Běž ode mě. Pane, běžte ode mě. Teďka se katapultuju? Ne.
Vylez, vylez! Hele, on po mně nejde. Ojoj. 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 Já jsem mu nehodil návnadu. To není dobrý. Vylez tady nahoru, kámo. Hop! Kut, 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 kut. Hop! Nice. Hele, tohle mám pod kontrolou. Ale co teď? Tohle se mně už nelíbí, tohle to je hrozně daleko. No nic, rám preco, kámo. Hoj! Tyve, není to nic příjemného tady plavat v té vodě? Hajja! Ty, oni tady bude vyklepávat. To teda ne. Já se tady nenechám vyklepávat. Ani náhodou, hop. Dobrý, hele, v pohodičce. Dobrý, hele. Žádný strach, tady to mě dolů už nestáhne. Nějaký páprda, ty vole, co si chce dát tady? Malýho kida? Ježiš, tohle to je fakt divná hra. Je! On umí bušit úplně do všeho. Ne, ale já nechci zase do vody. A tady nějaká loďka. Ahojky, loďko, hop. Jež! Skoro jsem to přeslajdoval na druhou stranu. Co teď? Ne, daleko jak svině. Nemůžu to nějak jako urvat? Já bych docela byl jako v loďce spokojený, ty vole, že bych to přeplaval. Dobře, tak jdeme na to. Hoj! Helej. Hop! Nice. Chudák těda. Nedostane žádný ňamy. Poor him. Hodil jsem mu tam ale krysu, jako. Já se o něj starám. Ty vole, už myslel jsem ho zabil. A i dětka jsme nenakrmili a ještě jsme toho kida zabili. Takže kam teď? Kam to pošlu teďka? Čiže to tady mám někam přeskočit? Jo, tamhle druhá strana. Hej! Oh. Tohle jsem asi podělal. To asi nemám šanci, no. Tak, dám si! Já mám pocit, že mám stahovat pod vodu, ale přitom nestahuje. Že to je bugnutý. A to tady je díra! Aha! Hele, vezmeme tady ten nočník a hodíme ho někomu na hlavu. Jež, on je ten nočník tak plný, že já s ním nehnu, vole. Fajn. My se zbavíme tady toho hajzláku. Good. Co myslíš, mám to přeskočit? Já mám jít asi do té vody, co? Tamhle potřebuji tu páčku, ale jak se k ní sakra dostanu? Tady přeskočíš ani prdky, jde, ale zkusím to. Hej! Ojoj. Radši do vody. Než tady na beton. Good. A tahle bude pohodička. Jenom asi tu kličku nesmím utopit, no. Ty vole, jak ji hodím na druhou stranu? Ještě to zvládnu? Ty plebejzno? Asi utopím, co? Já jasně zkusím skočit na ten kufr. Ty vole, ona se utopí jak svině. Ta klička se mi utopí jak svině. Tam není jediný důvod, proč by ta klička měla plavat. A já zkusím prostě dropnout na druhou stranu. Prostě to tam pošlu. Tady to rašnu. Hop! No! Můžu to vypustit? Yes! Ok, hodíme kličku na kufr. Kde je ta klička, ty vole? Tady. To je úplně random, jsem tam hrábnul a byla tam. Tak hoď tady. Hoď na ten kufr, ty kide. Hop. Nice. Škula. Tebe to by bylo blbý, kdybych se tady kvůli tomuhle zasek. A už bych prostě tady umřel hlady, protože jsem se nemohl dostat jenom kvůli blbý utopený klice. Tak. Hej! Když já myslím, že umíš házet před tím, než dopadneš. A omlouvám se, přecenil se tvé schopnosti. Tvrde, kam jsem to hodil? Proč nic? On je pod tím kufrem určitě. No jasně, on chce vzít tu kliku, ty vole, ale on je pod kufrem. Tak, hop, dělej se, hoď to tam. Ty kide, koukej tam hodit tu kličku. Tvého sejbu. Chvála bohu, ano. Tak ty jedno plebejzno, čapně tu kliku. Hop! Ty vole, díky bohu, dokázal to. Super. Tak doufám, že teďka ta klička k něčemu bude. Co to otevírá? Dveře. Good. No jistě. Ono to potom padá, takže já si musím dát ještě ten kufr zase do prostřed. Tak hezky na kanál. Jseš ready? Tak jdem na to. Hej! Ježíš, já jsem měl zmáčnout tu blbost. Já jsem takový reta. Já to musím ještě napasit. Já si potřebuji dát taky krysu, můj mozek je slabý. Tak jo. Teď už to vypadá, že je všechno ready. Tak jo, kde? Raz, dva, tři. Oj! Huka čaka, krysí chleba. Oj! Nice. Jsme tu, baby. Tam dolů asi nechci. Ha! Very nice. Dobrý. Oj. Oj. Už si pro mě jde, vole.
Ty krávo, to byl dobrý timing. To byl ale dobrý timing, vole. Teď si myslí, vole, že tam, ojoj. Ojoj, ne, on to potápí. On potápí boj? Nemůže. Tyve, tak co nejdál, viď? Vraz nahoru, ty kine! Ajaj, já už vím kudy. Již zblbnul jsem ho, dětka. Troubo. Sám jsem nevěděl, kam chci vlastně jít. What is this? Já mu hodím televizi do vody a on chcípne. No jo, tak teď si spočítá svoje dny, dětku. Počkat, ale já nemůžu asi na šárovku, ona mě kopne, co? Ale nekopne. Dobrý. Easyček. Hop, tvé dny jsou sečtený, dětku. Tyhle, nešahej na to! Ty krávo! No! No! Co s tím? Ty vole, ty jak starý Agrálus. On nemá žádný vlas. Tak jo, okej. Okay. Chcem. Tyhle, ten si pro mě jde. Ten mě hodně chce. Hop! Hehe, troubo. Okej, okay, you ready for this? Les. Ah! Tvé dny jsou sečtený, dětku! Oj! Ojoj! Moje dny možná taky! Agrále, nech mě bejt! Když ty končíš, kámo. Tu máš! Dobře ti tak! Dětku! Nice, dali jsme mu so proto! Haha! Možná do té vody nechci, když to kope jak svině? Nice. Ty vole, to jsem si to povodil. To samé šikula! A jen jsem na to nepotřeboval sežrat krysu, aby mi to došlo. Nice. Jo. Pojďte, ten vítězný volk. Yes, jedu si tady jak svině. Velká parádička. Mohli by se to oslavit nějakým vínkem, ne, tady? Nedáme si vínko? Fuj. To je pražský. Já chci pravý moravský. Ojoj, nětgut. Byl jsem chycen? Co to bylo za past, ty vole, to byla ta nejtrapnější past. A i na žrat jsem nedostal. Já jsem ten kid. V té kleci, který mu se sex tak dlouho vysmívala. No, ne, možná nevysmívala, on si ho prostě tady vzal. A nic, tak čus, sex. Já si tu tady užívat. Pápa, to bychom měli první DLCčku, dámy a páni. I guess. Sakra, to bylo super. Začátku mi to přišlo hrozně zdlouhavý, ale ten konec byl. Mua. Takže určitě si dáme zase další DLCčko v příštím partu, dámy a pánové. Teda pokud nedáte like na tady ten part. Co, mám se tam ještě něco tě? To se dozvíte až v příštím partu, I guess! Takže zatím čus!